Servus a vítejte. V minulý epizodě jsem to ukončil takhle blbě, tak se teďko podíváme Into the Dungeon, anebo nejdřív nahoru. Nejdřív nahoru. To je celý. Tady nějaký levitující kola. Tam se asi nedostanu. Jsem asi ne... Dobr, co to kur... Ježiš, zrcadlo. Dobrý, to není žádný kouzelný zrcadlo. Ale... Jo, tak to bude ono. Co se zač, kámo? Zigubidlis. Servus, kdo jsi? Někdo bla bla bla. Vypadáš jako gremlin. Bla bla bla. Co? Why I have more? Krucí písek, já tam stejně nemám možnost. Jak to, že... Jo, dobrý. Dráčka nemůžu, samozřejmě, vole, do prdele. 260. Ty píšťalo, vole. Jo, počkat, já mám ještě tady další kouzlo. Tak to dáme taky. Double shot, to si píš. Takhle. A pošlem na tebe včeličky, blbečku. Ty vole, ono to nic neubralo, vole, to si děláš prdel. Kurva. Ty vole, ono to fakt nic neubralo, ale do píči. No nic, tak jdem na... Ty pičo, to je silný jak svině, vole. To si děláš prdel. Ty pičo, 95. Nebo 2300 a ty vole, já mu neuberu. No tak to jděte do prdele, čuráci. Tak to není úplně... Tak to vůbec jako nemá smysl, kámo. Takže ten horní, hele, vezmem si, nebo respektive takhle. Vezmem to, tam je nějaký krystal, ale na to prcám. Protože ty pičo, to ani ne, ani hovno, vole, nemám nárok, vole, takže jdeme, zkusíme tady do dungeonu. A budu vědět, že Mirror Tower, nebo nějaká tady ta věžička obsa... Fire Rain. OK, já si myslím, že... Počkej, zpátky. Jap, teď jsem to vybral všechno, ale na tom to jako nemám nárok, vole. Takže jdeme do prdele a podíváme se, co jsem měl ještě tady. Tady si myslím, že nic, ty vole. I když počkáte, já se podívám sem, jak jsem na tom. Tady ty máme, jasně, že můžu, nemůžu, koho mám? Jo, tady ty dva. Tak nic. Tady jsem je taky bral. Hordu a tohle taky ne, ale já jsem byl bec, vole. Tak. Ne, to bylo v tom. Jo, už vím kde. No, nevadí, takže pokračujeme někam pryč jinam.
Respektive nejspíš tady odsuď. Co s tímhle tím mluvícím stromem? Nevím, jestli nějaký úkol jsem dostal. Počkat, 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 počkat. Jo, tady. Řekni mi o sobě, bla, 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 bla. Very strong. Já nevím, jestli... I will give you rest. May you find peace in death, dark night. OK, tak to zkusíme. Tak to kurva do prdele. Ty pičo. Ty pičo. Jděte do píči, vikundy! Ty vole. Tak seš úplnej čurák. Moment, tady na ty kašlu, ty jsou pomalejší, OK. Počka, tady na toho třeba. Tak, zkusíme. No tak, takže... Ty velice jsem dal tohle? Co? Aha, já nemůžu na tyhle ty psí díry. Takhle, pojď ty. A ty. OK. A jdem na to. Takhle, vole. Ty kráso. Ten je mrtvej, vole. Ten je mrtvej. Ty bíčo. Já se tam nehnu, ty vole. Počkat. Jo, aha, já nikam jinam nemůžu. To jste museli takhle zalíst, ty vole. Jop. Ty vole, to si děláš prdel. OK, no. Ty kráso, co to do prdele je, vole? Ty čuráku. To si děláš prdel. On mi osejme takhle rychle, jo. A můžu už dráčka použít do píči? Nemůžu, vole, skvělý. Fucking amazing, vole, píčo. To je výtečný, ty vole, to je fakt jako úžasný, vole. Taky nemá smysl, vole. Ha, no vole, to jsem stejně prohrál. Ty pičo, kolik mají životů, by mě zajímalo, ty vole. Ale vezmem tohohle, vole, protože ty draci jsou mrtky, vole. No, tak to taky nevyjde. Tak když tyhle tady ten se dostane jednou kráně, vole, do píči.
Ten pytli, vole. No nic, no, tak ještě ty vole do prčic, vole, na ta třetí pokus. Ne, vole, to nemá smysl, vole, tady do píči, vole. Kurva, vole. Tak jo, tak ještě párkrát, vole. Moment, takže sem. OK, vem to. OK, jdi do pryč. Tak, sem. Tohle. A na ostatní seru, vole, do prdele, vole. Kurva, já jsem to nechtěl, ty vole. No, děkuju. Tak, exit. Jo, exit the tower. Vypadni. Tak, a jdeme do prdele, vole. Moment, tady si vezmu tohodle jednoho. Proč ne, vole? Jenže jako získat toho přijít k drakovi, vole, a dostat přes držku, ty vole, tímhle tím způsobem. Díky. Tak, co máme tady? Tohodle. Jo, dva beru. Počkat, 63, 129. Co to bylo? No, to je jedno. Tak, tady k té věžičce ještě doběhnu, respektive tady k tomu. Ale jdi do háje, vole. Tady k tomu hrádečku. Tak. Vezmeme všechno, co tam má. Jasný. Berem. Neberem. A berem. Tak, super. A já jdu do prdele, vole, ale nevím, kde mám loď, ty vole. Protože tady ten ostrov už mě fakt jako začíná jebat. Takže, ty vole, tam se vole celý obejít. Do prdele, vole, tu nejdelší trasou, vole, nemůžu se teleportovat nějakým způsobem. Proč ještě nikdo nevymyslel teleport? Nejspíš by to bylo nebezpečný, ale kurva víte, co by to ušetřilo času za cestování. No, možná by všichni dopravci ztratili práci, ale to je teďko jaksi vedlejší do prdele, vole, když se otáčím jenom. Co to je? Kurva, teď jenom držím ten posraný, vole, píči. Ale kámo, na tebe se... Počkej, zkusíme... Tyve, se mi tady někdo zautočí. Jo, to je zase tady tahle píčovina. OK, tak stačí do nějakých dveří vlítnout a hned je po problému s přiblížením. No, to bylo po problému, kdybych si koupil novou myš, vole, ale... Žádnou jsem nenašel. Respektive neobjevil jsem žádnou, no, tak jako možná jsem nehledal, ale zkrátka a dobře, ty vole, nevím, kam teďko vypadnout. Takže, se mne, Denzu, počkat, já jsem chtěl tady ještě, moment, já to zkusím takhle, co tady máme všechno za úkoly. Big Spider, to bych chtěl, je ten Big Spider, vole, Giant Spider, tady. Find a kill Derzu, jasný, a to jsem tady, nebo ne? Ne, Derzu tady, super, to je blízko. Tak jdem rovnou na toho pavoučího pičuse. Zkusíme, teď už bych to měl, teď už snad. No, neříkám, že to zmáknu, ale můžu to zkusit. S takovouhle výbavičkou, ty vole, s takovouhle armádou, vole, to prostě nemá šanci, pavouček. Utrhám mu všech 8 nožiček jednu po druhý. No to ne. Zkrátka ho rozcupuju. Cože? Moment. Safe? Protože mi už se nechce, ty vole, tohleto. Tak. A zkusíme to. Tak, pavoučku. Ty umíš mluvit? Ty mě chceš sníst? Jdi do prdele. Kurva, vole. To, skvělý.
206, hele, jdu na toho velkýho. No, jenže tohle je prdeli, vole. 4. Tak, takhle. To si by, já jsem měl tu dvojitou do prčic, ty seš kretén. Ty seš vyjebanej kretén. OK. Jo, tady. Hele, jak si pavouk poradí s mouchama? Nebo co to je? Moc dobře, ne? Ty kreténe. 76. Kurva. A jdeme na tohle. Ty seš kokot! To šest. Moment. Tak. Druhou. A jdem na něj. Ty vole, to jděte do prdele. 71, on se stejně nepohne, vole, do píče, protože má na sobě pavučinu vyjebanou, vole. Dobrý. Dobrý. Počkat, co je tady to? Ovládnout nemůžu, do prdele, vole. Tak jdem na zelenýho. Pěkně! Ty čuráku. Ty čuráku. Ty vole, hoďte na všechny pavučiny vykreténi vyjebaný. Tak jo, no. Prdele, vole. Kurva. Tak obranu, no. To je v pytli, vole. 22. OK, tak jdeme na tohle, no. Má slabý útok, ale vysokou obranu. Jsi posral, ne? Tak, OK. Ty vole, proč to je takhle? Ty vole, jsem mu nedal ani hovno, vole. No, konečně se tam někdo dostal, ty vole. Akorát tady to je v píči. Tak jo, no, jdeme tohle. Ach jo, jděte do prdele, čuráci, vole. 10. OK, tak ho sejmi. Super. Aspoň jeden do prdeli. Ty vodíš do prdele s pavučinou, kundu. Jenže on se zase zpátky na ten ostrov pro toho, vole. 128. Vezmem tohle. Super. Ty s pavučinou pryč, vole. Jdi do pytle, vole. Ty vole, to jsem mu fakt jako moc neubral, ty vole. Dobře. Tak. 1800. Pěkně. Kurva. On tady někde? Tady bych mohl jít. Tady bych mohl jít. Jo. 306, 600, super. Ty vole, 500, jdi do prdele. No, to mi úplně tak jako vadit nebude. No teď jo, vole. Ty vole, ten dostává, ty vole, dost, kurva. No nic. Dobře. Kdybys mohl se zbavit tohle týpa, děkuju. Tak. Tak jdem na tohle, no. I když ten se taky mohl, ne, nemohl. Ty píčo vyjebaná. No super. Ale jestli bude moc střílet, tak to bude paráda.
Kolik? 260? Cože? Takhle. 1600. Tak, pojď blbečku. Ty vole, už máš aspoň žlutou. Ty zmetku jeden skurvenej. Ty zmrde. Ty seš čurák, vole, on ho tam pošle, ty vole. No tak to jdi do prdele, ty čuráku zasraná, vole. A vidíš, blbečku. Ty vole, mohl by jít, ty vole, bude to dlouhý souboj, ale mohl by jít, vole. Opleť to, ty vole, do píči. Tak asi tady ten umře, vole, nejspíš. Ale tak mu to oplať, ty vole. Ne, já jdu potom do tom zmrdovi, vole. Ty vole, to není možný. Vole, to fakt není možný, do píči. Ty vole, to je kolečko, vole, vy jste zmrdi. Akorát nevím, proč bych ty vole nemohl do píči. Samozřejmě je ty čuráčku zasraná, vole. Jsem v prdeli. Tak, ty vole, on má pořád tu do prčic, vole, tak, na tady toho. Ty zmrde. Ty vole, ten musí mít obranu, ty vole, svině, neskutečnou, vole. Počkat, tak, takhle. Do prčic, tak moment. To je za prvý takhle. Jenže já to pak nepošlu. Kurva. 600. Jo, na tebe zmrde. I když nevím, kolik jsem měl za ty. Nevadí. Běž do píči, ty kundo. Tak, já potřebuju... Potřebuji, ty vole, jak jsem dostat, vole, do píči. A tady ještě jeden píčus, vole, tak jen sem. Padesát sedm, ty vole, to je úplně jedno. A jdem na tohle třeba. Ty vole, já to nedám, vole, a to mi, no tak to budu fakt nasranej, vole. To budu fakt nasranej. Tak. Je tady ten. 50. Počkat, počkat, počkat. Takhle pavoučku, vole. Do prdele. Tak, tady. 214, dobře. Tady se chvilku dole, do prčic. To se mi vůbec nelíbí.
Ty vole, jdi do prdele už, ty píčo. 44, no, tak asi umře, no. Asi mi druid umře, no. Ty seš vymrdanec, vole. Tak, umři, vole. Tak. Ty vole, to si děláš prdel, vole. Doufám, že tam nepůjde píčus, vole. Nebo že ho tam nese... Tak to si škunda, vole. Jdi do prdele. Ty seš čurák, vole! Tak jo, tak je po něm. OK. Ty vole, tak to si děláš prdel, vole. Tak to seš fakt čurák, vole. Teď už je to jedno. Teď už mám jenom tři. Ten je taky mrtvej. Tak. Tak, aspoň tady. Sto sedmnáct. Ne. Super, ty vole. Běž do prdele, ty kundo. Hej, on mi... No tak to ne, vole. Cože? A ta píči. Tak to jděte do prdele, vole! Se k němu už nedostanu, vole, k čurákovi, vole. Ty píčo. Ty ses musel úplně posrat, vole. A jak to, že kurva... Najednou teďko mám takovýhle slabý útoky do píči, ty vole. Ale opleť to, ty zmrde, vole. Ach jo. Já se k němu už nedostanu, vole. K tomu velkýmu. Jasně, vole, ty seš taky čurák, vole. Já se k němu prostě už nedostanu, ty vole, do píči. Ty kráso, tak mě sejmi, vole, ty zmrde. Hej, tak tohle není možný, vole. Tohle prostě není možný, do píči, vole. Hele, já to zkusím ještě jednou. A udělám to jinak, pojď sem, ty zasraná kundo, vole. Tak. Tohle je prostě v píči, vole. Počkat. Za prvý. Ne, jdem na tohle. A jdem na tohle. Kurva. Hm.
No, jak to, že jsem se nemohl dostat tamhle, vole? Double. Tak, zmrde. Tak, to mi nevadí. Tak, jakmile půjde... Půjdu. Tak, takhle. A takhle. 500, to je slušný. Tak. Takhle, okamžitě medvěda. Okamžitě medvěda. No, prostě tady ty vole zabije, vole, protože vole tam si dá takových pavoučků, zmrt, vole, skurvená. Já jsem píči, vole. 2000. OK, tak to beru. Kurva, já jsem idiot. Kurva, jsem měl z téhle strany vzít. Díky. Dobře. Tak. 600. Ty vole, on dostane pět. Jak to, vole? 266. No, tak to je úplně k hovnu. Moment. Co tady to? Increase damage. Chill basic. Počkat, takže tady to mám. Co jsem to vzal dál, vole, tady. Damage, potřebuji damage, ty vole, do ptače, co mi je damage, vole. Takže to dám sem, vole, takže tady úplně hovnu. Nějaká pastička. Tady, berserker. Počkat. Tak. Tady jsme target. Dík, ty vole. Weakness. Nevím. Tady tomu se mohl dát nějakou... No, taky ne. Ty vole, má pořád ty vole takhle... To jsem nečekal, nebo netušil, že by to bylo... Jdi do prdele, čuráčku, vole, jebanej. No vidíš, blbečku. Tak, já potřebuju 59, tak počkat se, tady to nechci. Fire damage, bla bla bla. Takže, co tady máme? Fire, rain. Mej hovnu. No, tak možná potom. Možná potom, takže dáme zatím standardní a tady máme blbečku. No a pojď sem. Proč jsem nešel potom? Proč jsem pokot? No, nevadí. Ty píčo, 3000, vole, do prdele, vole. Ach jo. Tak, počka, 32, 105. A jdeme na tohle. Super. Tenhle, ty vole, do píči. Kurva, ono to nefunguje ani... Do prdele, ty vole, teď dáš te šťastnou, vy jste taky čuráci, vole. Prdele, fix. Tak nic, no, tak jdem dál. Já se tam nedostanu do píči. Tak, takhle, 141, ty vole. No, tak to taky asi nedám. Ty píčo, dnešní epizoda bude úplně bohovně. No, tady mi to asi nevadí. Ty vole, jde do prdele, vole, čuráku. No, no tohle mi to nevadí, vole. 1500. Tak třeba takhle, vole, no. 2000.
21, dáme tam další medvěda. Jo, proč ne, vole. Budu mít tady jednotky, když budu mít jednotky, tak on nebude moct útočit, vole, píčus. Respektive on nebude moct... Tak to seš kokot, vole. Ale blbost. Tak. No, tak se nemusím takhle, vole, takže to je jedno. Odpaď mu to a zabij ho. Ty pičo, kolik mu zbyde, vole, do prdele. Tak. Ty vole, on tu tisícovku nedá, vole, do píči. On se na tohle, no. 39, 20, tak jdem sem, vole. Tak, nula, ty píčo, jedna vyjebaná. Hej, já se s tímhle už nedostanu, ty vole, k němu do prdele. 385. Dostanu. No, jdem na něj, vole, na píču se. 2000, pěkný. Moc pěkný. Sejmu tohle, vole, když můžu, nebo když, i když. Upletnu to a sejm ho. Díky. A jak to poznám? 15 let, dobře. Ho, ho, ho. Tak. Ty čuráčku, vole. No tak ty medvědi do něj by mohli jít, ty vole, to by bylo hodně slušný. Oprčic, vole. Tak, já bych musel, aha, tak je to jedno, takže jdem sem, ty vole. 690. Jdem na tohle, vole. Radši zaútočím, než abych ty vole. Tak počkat, takhle. Double shot. A... Pohoděj, vole, to mi nevadí, píču si. Tak, 300. Jo, beru. Tak, hele, já jdu blíž. A tady máš... Kámošky, ty máš rád mouky, ne, blbečku? Vyjebanej zmrde. Tak, 30 a 60. Tady jsem stejně prdeli, protože já potřebuji se dostat tady tím, ty vole, nejlepším... tou nejlepší jednotkou, ty vole, 260. Ale jo, zautočíme na něj. Ach jo. Ale tohle to mi nevadí. Tak. Počkat, jak říkám, radši zaútočím. OK. 500, pěkně. No. Já to tušil, ale dobrý. Ale dobrý. Kolik mu dá, tyhle tisícovku, šťastnou, do píči, 800. Ty čuráku, jo, ten stejně stojí, vole. Teď už to vypadá líp, ty vole. No, i když, vole, ty zmrdé. Tak, ty vole, 96, jo, píči. No, stejně bych nemohl,
ty seš čurák, vole! Už se, že by se už dostával do červeného. Já doufám, že pavouk nemá voletu. Platím to a sejmi ho zmrda. Já doufám, že pavouk nemá, i když... Já vezmu to takhle. Tady mi fuk, vole. Všechno se počítá. Tak. 153. Nebo takhle. Ne, vezmu to takhle. Dobře. A kurva, vole, proč dáváš šťastný, ty vole, když mám... tak tohle je jedno, vole, na tohle. Počkat. Jedna. Červenou. Je tam červená, ty vole, super. Tak, ale aspoň ho ne... To nevadí, tak pojď do podlaku, to je ono, 1000. Tak pojď, ty zmrdé, vole, přímo do kusadel, ty cajhrajte zasranej. Už teď seš mrtvej, píčo. Už teď seš mrtvej, pavoučku. Tak jo, vole, pošlem všechno na něj. Všechno na něj, vole, na zmrda. Tak, šup. Jak to, že našel tady ten, ty vole? Prdele. Ne, to nevadí, kundo. Tenhle přímo u tebe. Ty vole. Ty píčo, ten dává takovou dardu. Ty píčo, tisícovku, to se posral, ne? Tak jste čuráci, vole. Tak já ho nedám ani teď, ty vole, to mi poser. Ty vole, mi fakt sejme tu nejlepší jednotku, vole, čurák. Do prdele. Skvělý, vole. Ty píčo, on mi fakt sejme tu nejlepší jednotku do prdele, vole, a teď tady bude pouštět ty vole pavoučky, ty vole, na běžícím pásu zmrt, ty vole. Skurvenej čuráku, vole, pavoučí kundo, vole, jdi do píči. Super. Teď asi se neprojde nikam do prdele. Vůbec si nevlze zpátky, vole, čurá, tak jsem píčej, vole. Teď už se k němu nedostanu, vole. Teď už se prostě k němu nedostanu. Ty seš zmrt, ty vole. Ty vole. Do píči. Jasně, dej si to tady celou řadu, ty zmrde, vole. Proč se ho neotočíš, ty čuráku, vole? Ty píčo. Jako zbývá mu ještě hodně, to nemá smysl, vole, do píči, ty vole. Tak nic no, tak jdem na tamtoho bose, vole. Je do prdele, mamrde skurvená. Seru na tebe, píčo.
Tak, pojď na lodičku a kde máme ten druhý vole toho robota, vole, tak počkej, ale hovno, to jsem nechtěl, vole, do píči, tady jsem chtěl questy, kurva, vole, questy, tak, Giant Spider, ne, tak, zkusíme od konce, takže tady, jo, tady potřebuji ty jednotky, tak to se možná vyseru, bring the improve beer, ty vole, kde je, do píči, expel, Tatori cast, Montero. To bych mohl zkusit tohohle toho, tak do Montera, vole. Kde je Montero? Tady a Tatori Castle. Ty pičo, já dnes v téhle epizodě, ty vole, nedám nic, vole. Nic! Absolutní hovno, vole. Jo, to jsem zase zvěl úplně blbě. Ne, tady, a kde je ten Tatori Castle? Tady by měl být. Jap. Takže to já se ale nedostanu. Jo, počkat, já můžu sem. Nebo doufám, že můžu sem. Nebo že tady tudy... Jo, hovno, vole. Tady sice přijedu, vole, do píči, ale... Tak to zkusíme tady z této strany. To by mohlo vyjít, ale taky to nevyjde do píči. Ne, tady se taky nedostanu. Skvělý, vole. Počkat! Co to bylo? Jo, to je jenom nějaký zářivý, já myslel, že to je možnost splnění úkolů, ale není. Tak, tady se dostanu. Jo, tady bych se mohl dostat, takže dobrý. A kde jsem teď konc? Tady, ale já potřebuju... Co ty, kámo? Ale proč ne? Nechci. Díky. Tak, super. Tak, aspoň tady ten závod, souboj jsem zvládl. Jenže to není, ty vole! Já se tady nikam nedostanu. Takže to musím zase obě... Já se z toho posedu, vole. Nasedni si do lodičky, tady si myslím, že nic není, vole. Takže skvělý, vole. No ty počkat. Jo, tady taky nic není, do prdele, vole. Tak, ještě kousek, nebo ještě chvilku, vole. Poslední, co zkusím, vole. Ale jako tohle bude... Jestli to má smysl. Jo, ale proč ne, vole. Tak, já vím, že to, respektive takhle. Jako tuhle epizodu, no tak, vylez. A doprčit. Ty vole, musím tady to celý oběct. Nebo obejít. Oběhnout. No tak, ale běž, kurva. Tady je jako slepá ulička. Tak kurva, kudy? Tady to asi není taky to, co hledám. I když možná, že jo? Do prčic nic nechci teď konc v tuhle chvíli. Myslím, že mám plno. Tak. Ale do prč... Ty vole, do píče. Tak, aspoň tady ten vole rad. Že to muset... Ty vole, kudy se tam kurva mám dostat do prdele, vole. Je to ono nebo ne? Já si myslím, že jdu zase blbě, vole. Ne, nejdu blbě, dobrý. Tak, co tady máme? Tak, zkusíme poslední počkat. Jasný. Proč ne? Ty píčo, on to dá takhle rovnou, vole, jo? Tak, to jdi do hajzlu. Ty vole, má zase tady ty zmrdy, vole, do prčic. Kurva, no, naště... Do prdele. Jedna... Koho máš? Tady toho, ty vole, potřebuju. A posunem to... A postup... Jo, počkat, ještě druhou můžu. Ještě druhou můžu. Tohle. Tak, šup. Pěkný. Dvojitou, koho dáme? Můžu už? Nemůžu, do prčic. 8, co je tohleto za pošuka? Jo, to je tenhle ten. Tak, třeba taky, vole. A teď už můžu. 11. 11, ty vole. A jdeme tohle toho. I když, no to je jedno.
Tak, já budu potřebovat. Oni přijdou, některý snad. A vidíš, už je tady. Ty vole. Tak, a na koho? Tak, moment. Posunem to. Jo, tady jsem mohl. Sedu. Ty vole, to, že to je tak... Nějaká blbost, ne? Nevadí. Jedna až tři. 38. Tak, jdem na tohle. Jo, pravda, oni jdou vlastně do vedlejších i. Ty vole. Tak, čtyři. No. Kolik mu vezmu? Dva. Tak. A ještě jednu. Třeba se mohle. Tak, na tohle. Kruci. On tam dá tu... Jasně, že jo. A tři až čtyři. To by šlo. OK. Pojď to. Dobře. Jo, počkat, on má tamhle ještě tohle toho. Ty vole. Čtyři až... No tak jo. Počkat, já tady mám tohle toho. No tak, fuk. Kruci. Tak jo. Pěkný. Ty vole. Tak jo. 6 až 7. Počkat, proč jsem nepoužil už dlouho tohle? 2. To nemá smysl. Tady toho bych mohl. Jo, tak jdem na tohle. No, tak jo. A... Takhle. A takhle. No, to je jedno. Ty jsi pošuk. Tak, tohle. Tady jsem to mohl posunout trošku jinak, ale to nevadí. Kruci fix. A jdem dopředu, no. Pět. Já budu potřebovat... Protože tři. Zase. Co hudneš? To jsi vůbec neměl dělat tohle. Hej, počkej. To
Ten není proti mně teď konc. Nebo jo? Naštví mě, ty vole. Počkat, a teď musíme... Jo, tři... Tak... Tohle je blbý. Tohle je hodně blbý. Pět až sedm. Budu vyčkávat. Tak jo. A... Kruci. No nic, ten pryč. Kde si půjde tady ten? To říkám. Kričec. Ty vole. Kde seš? Kde je ten pošu? Co to? Joha. Jo, on je tady. Do prčic. Krucifix. No nic, tak sejmím tohle. Až bude dráček na řadě. No, tak obranu. Já musím na tohle. Prdele. Tak jo, a je konec. A za. Ty vole. Je, tak on schválně vyvolá medvěda, aby pak zůstal jako na jejich straně. Tak jo, no. A je konec. Hotové. Okidoki. No a já si myslím, že tato epizoda by mohla skončit tímhletím způsobem. Protože, vole, co jsem tady pokazil, to... Kontrakt complete, super, tak aspoň něco. Tak, tady ten, OK, nesklamu tě, co? Trpajzlíky nemáme, když by, mohl bych se doplnit, ty vole. Takže, devious plan, jasný, a tady, kolik toho máme? Musel bych se vrátit a prověřit, ale máme, počkat. Vidíme, jestli tady nenajdu ještě nějaký. Nechci. OK, tak jo. A já si myslím, že to tady ukončím a končíme. Tak jo, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.